Ahoj, vítám vás u výkladu karet truchlení. Já si tady asi ještě zapálím svíčku, mi teď chodí. Mám takovou svíčičku jenom. Tak, karty truchlení. Možná uslyšíte zvuky z ulice, ale hrozný horko, takže mám otevřený okno. Tak. Zamíchám karty a uvidíme, kam nás dneska zavedou. A, jedna vypadla. Modlitba za tebe. Tady si ji dám. Jo. Já když si vzpomenu na ten svůj proces truchlení, tak mi hodně chodilo, tak jak jsem v něm byl sám, že by mi v určitou chvíli pomohlo vědět, že se za mě pomodlil konkrétní člověk. A bylo taky moc hezký dostat třeba e-mail od někoho, kdo mi to napsal, že se za mě pomodlil. Já to vnímám jako takovou ochranu. Modlitba za tebe. Protože člověk, nebo já, jsem vlastně v procesu toho truchlení zažíval mnoho jako pocitů, které byly pro mě do té doby jako neznámé. A byly i v něčem ohrožující v té intenzitě, v které jsem je prožíval. I v tom, jak se bortil můj starý svět, jsem zažíval pocit takového určitého nebezpečí. Kdy to staré mizelo. Modlitba za tebe je vlastně kartou, kterou jsem vytvářel proto, abych věděl, že mám i ochranu z hůry. Že vlastně v procesu truchlení, když se vytáhnu tuhle kartu, dostávám informaci o tom, že se někdo za mě pomodlil. Za obnovení vnitřního míru, klidu, za znovu objevení nějakého vnitřního směřování, za to, abych tím procesem prošel a vyšel z něj za zdraví, psychický, mentální. Modlitba za tebe byla i mou modlitbou za toho, kdo odešel. Za to, aby přešel do světla. Když řeknu přešel do světla, vypadá to jako, že tam šel rovnou, ale právě, že si uvědomuji ten vnitřní mechanismus toho přechodu, že to není a jsem ve světle, tak proto ta modlitba. Modlitba za celý ten proces, kdy duše odchází, kam jde. Ať už se vrací, anebo jde do toho světla. Modlitba za tebe.
Síla té modlitby je v tom, že ten druhý žádá nebesa nebo to, v co věří, o tu ochranu. Modlitba je silná v tom, že se někdo přimlouvá za duši toho druhého člověka. A nemusí trvat dlouho. Může to být jenom chvilka, kdy si spojím ruce. A kdy se na toho druhého naladím a požádám o ochranu. A může to být spojená modlitba, může to být modlitba za sebe a za druhé. I mi tam chodí, protože ta karta má ty krvavé stopy na sobě, že je to vlastně i modlitba za finanční stabilitu nebo jistotu toho druhého člověka, aby nemusel vlastně v době truchlení nic zásadního řešit. Nebo aby na té jeho cestě se vyskytli pomocníci, kteří mu s tou tíhou toho života dočasně pomohou. A když tam není nikdo, kdo by se za mě mohl pomodlit, tak cítím, že se můžu obrátit na to, co mi ten klid vlastně dá. Nevím, a chodí mi tady znovu třeba delfíní šakty. Můžu požádat delfíny o ochranu a o modlitbu. Teď i duchovní bytosti se za mě mohou pomodlit. Asi je to o tom, jaký vztah máme k těm božstvům. Nebo k tomu, čemu se obracíme. Božstva přece nemusí přímo zasahovat do našeho života. Já nechci pasovat třeba delfíny na božstvo, jestli mi rozumíte, ale když bych věřil v boha delfínů, tak pak delfíní bytosti se za mě mohou přimluvit. Třeba mám teď delfíní oltář a nemám ho pro něco konkrétního. Mám ho prostě jenom pro to spojení, abych s nimi měl spojení. Ani po nich nic nechci, ani nic od nich nežádám. Vlastně i oltář, který si udělám a který nemá za cíl něco splnit, ale tvořím ho, protože to tak cítím, tak může být tím mostem. Může být mou modlitbou. Za sebe a za ostatní. A to není, že se musím modlit nutně k celému světu a pro blaho všech, ale pro ty, kteří mi chodí na mysl. Stejně tak mám svůj rodinný oltář. A svůj osobní. A pro lidi v dálkových procesech. A pro vnitřní dítě. A svůj autorský. Jsem teď všechno vlastně vytvářel. Teď se na ně vlastně dívám.
Co se změní modlitbou? Co se změní, když se postavím k oltáři ráno a pronesu u něj modlitbu? Změní se energie. Přijde lidem větší klid. Možná pocítí úlevu nebo ochranu. Když pronesu modlitbu, není na mě. Jakou formu vezme na sebe ta modlitba? To už je na těch příslušných duchovních mistrech, těch energetických systémů, ku příkladu. A někdy jenom to mít ten oltář postačí. Je to vlastně vytvoření nějaký matrice mi chodí. A na ní se pak jenom ladím. Proto jej zapaluju svíčku pro někoho, kdo odešel. Vytvářím jenom prostor pro to, aby se věci děly. Vědomí je pak klíč, protože to vědomí, že jsem to udělal, mi dává klid. Už to, že dělám ten oltář a dávám na něj svíčku nebo květiny nebo vonou tyčinku nebo to už je samo o sobě modlitební, je to modlitba. Modlitba nemusí být vyřčená. Může to být vnitřní postoj, který zaujmu k té věci, k tomu člověku. Někdy méně je více. Někdy jen to mít na zřeteli toho druhého tímto způsobem stačí. Já nemusím chtít něco konkrétního pro toho druhého. Proto možná modlitba za tebe může být prostě tiché naladění, kdy se s tím druhým v duchu spojím. A jsem s ním a on to ví. On to ví, že jsem s ním. On to cítí. Já nemusím vědět, co ten druhý potřebuje a nemusím to vymýšlet. Nedej Bůh kontrolovat. Ale jsme skutečně vycvičení v tom jenom být s tím druhým. Nenutí nás to k tomu dávat mu spíš rady, co by měl. Možná jsou všechna slova zbytečná i v té modlitbě. Možná postačí se skutečně jenom stišit, naladit, v duchu požádat o ochranu. O to, co je pro toho druhého nejlepší. Aniž bych to já nějak posuzoval. Třeba ten druhý potřebuje víc klidu a víc prostoru ke svému smutnění, než to, aby přestal být smutný. Možná kolem sebe potřebuje víc lidí, kteří mu pomohou s nějakými věcmi, než aby měl sílu ty věci udělat. Třeba jeho smutek je
komplikovanější, než si vůbec dokážu představit. Třeba zatím jedním úmrtím může být smutnění z rozchodu jeho rodičů po 20 letech. Možná v něm může být smutnění po ztracených láskách, které odešly v průběhu několika let. Může tam být smutnění po nenarozených duších, ať už z jakéhokoliv důvodu. Může tam být smutek z rozchodu, který si ten dotyčný ani neuvědomil, že k němu došlo. Může tam být to, že odešla fáze života, tak důležitá pro tu osobu. Jak bych jenom mohl vědět, co je pro toho druhého nejlepší? A jak bych mu mohl dát vůbec radu? Možná stačí, když se za toho druhého pomodlím. Obrátím se ke svému Bohu, v to, v co věřím, a požádám o ochranu. A pokud to tak má být, ten člověk ji dostane. Ten člověk ji ucítí, navnímá a třeba mu tu pomoc přeloží jeho Bůh. Nezáleží na tom, jakého je vyznání, jaké je víry. Však andělé rozumí v kterémkoliv jazyce, což teprve bohové. A když mi přijde myšlenka, co mám udělat, tak to udělám. Třeba to, když já sám půjdu na vycházku, pomůže tomu druhému v tom udělat nějaké kroky v životě. Co když já, když se budu radovat, pomůže tomu druhému začít nacházet radostné aspekty v jeho životě, které vyváží ten hluboký smutek. A nemusí to být tak, že se před ním směju, což ho štve, ale může to být, že žiju svůj život s tím vědomím, že ten druhý je se mnou v duchu spojený a vnímá to. Vnímá mou tichou podporu, která není třeba v tom, že sedím s tím druhým v jeho smutku celý den, ale v tom, že žiju svůj život. A když na to přijde, můžu ho navštívit a ponořit se s ním do toho jeho smutnění a truchlení. A nebo taky ne. Třeba na to nemám. Třeba nemám na to pobývat s člověkem, který truchlí. Třeba je to i pro mě nějak ohrožující. Možná si ani nedokážu představit, co ten druhý zažívá. Tak. No a já se budu těšit v pondělí.